Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u dalšího návodu na tvorbu Minecraft pluginu a všiml jsem si, že spousta lidí dělá pořád chybu nebo neví, jak si vytvářet vlastní metody a pak je, když už to umí, tak je pak neumí použít ty metody, takže v tomto díle se tomuto budeme věnovat. Takže základní typ metody je void a ten vlastně nám nevrací žádný výstup, že prostě provede nějakou akci. Jo, že třeba odstraní soubory, ale nenapíše, nevrátí nám žádný text například nebo nic takového. Teď si ukážeme modifikátor přístupu. Já jenom ještě si tady vytvořím další třídu. Jmenuji si ji třeba třída. Tak, no a my si vytvoříme tady nějakou metodu, takže public void metoda. Zatím tomu nebudu dávat žádný argumenty, k tomu se pak dostaneme. Takže modifikátor přístupu je vlastně tady to slovo public. Uděláme si takový přehled, takže public, můžeme ho používat z ostatních tříd, takže ostatní třídy. Můžeme ho používat i z ostatních balíčků. Takže vlastně všechno. Potom private. To je další modifikátor přístupu, takže místo public se píše private. A to je, že pouze třída, kde je metoda. Vytvořena nebo napsána a ostatní balíčky tam už vůbec. Pak máme protected, to je zase pouze ostatní třídy, samozřejmě i ta třída, kde to je, a pouze balíček ve kterém je třída, ve kterém je ta třída, ve které je metoda, to už nebudu psát. Tak, teď si ještě ukážeme takovou speciální věc a to je static. A to vlastně můžeme používat v ostatních třídách a pokud je to i public, tak i v ostatních balíčcích a píšeme to až za modifikátor přístupu. Takže private static void, ale to se moc nepoužívá, to moc nevyužijeme, ale public static void a teď to můžeme používat úplně všude. A bez toho slova static, samozřejmě to můžu používat tady, ale nemůžu to používat v takovém tom hezkým příjemném tvaru. Main.metoda, ale musím se vytvořit zástupce třídy main, takže main m rovná se new main a m.metoda. Metoda. Aha, no tak si, prostě se to takhle dělá, já to teď tady nebudu dělat jinak. Tak, takže to je modifikátor přístupu. My budeme teda pracovat s public void, použijeme static void, jo, ten voláme zase z ostatních tříd, že si napíšeme main, tečka, tak co se jim furt nelíbí. Tak public void, blablabla, main.metoda, nebo main m rovná se new main, m.metoda, tak takhle se to dělá. Jo, samozřejmě by to nemělo být statický. Jo, tohle to musíme odstranit. Jo, takže takhle. Teď teda k tvorbě metod. Takže základní metoda je třeba public void
odstranit soubor. Tak, no a my potřebujeme vědět, jaký to bude soubor. Takže bychom si měli do argumentu napsat, jaký to teda bude soubor. Takže napíšeme si tam zástupce třídy file, třeba L si to pojmenujeme. Importujeme, jo, a L.delete. Hotovo. Tak, no a teď, když to budeme volat z tady této třídy, tak já si to použiju. Ne, ne, musíme si udělat public void blum. A třeba file f rovná se new file plugins plugin 1 a ještě soubor.txt, textový soubor. No a my můžeme použít teda metodu main. Aha. Musí to být statické taky ta metoda, pokud používáme. Aha. Pokud ne, tak nemusí. Já musí, ale takhle to musí být. Main. Odstranit soubor F. Jo, musíme si tam specifikovat ten soubor. Tady vidíme, že máme napsáno file, tak tady bude argument typu file, složka, nebo soubor. Tak. Jo, a teď, kdybychom to chtěli třeba dělat podle názvu toho souboru, tak string h třeba. A teď si musíme vytvořit file f rovná se new file plugins plugin 1 plus h plus .txt třeba a f.delete. Tak, jo, a teď tady vidíme, že tady máme soubor typu file, ale on tam musí být soubor typu string, tak my si třeba skopírujeme tady to slovo soubor. Tak. A tohle teď už nepotřebujeme. Takže doufám, že tohle to všichni chápou. Je to úplně základní věc, kterou by měl každý zvládat, pokud chce umět dělat pluginy, ale nejenom pluginy, ale i programy v Javě. Tohle to jsou ty obecnější věci. Pak třeba můžeme, dáme příklad metodu decodeLocation z mých návodů, jak se vytvořit Minecraft minihru. Určitě se nezapomeňte podívat, pokud jste se nedívali. Nějaký čtvrtý díl lokace, nebo nevím kolikátý. A tam jsme si ukazovali metodu public static void decodeLocation. Ne, ne, nebude to void. A bude to location, protože výstup bude typu location. Kdybychom měli void, tak nám to nemůže nic vrátit. Nebude to mít žádný return. My potřebujeme, aby nám to dalo tu lokaci. Tak, zatím si dáme return 0 a doporučuji si dělat tady tyhle ty poznámky dvakrát lomítko a prostě já si tam něco vždycky napíšu, často si napíšu slovo tady a pak si to tam změním, ale já mám vždycky mám radši, když si tam to return rovnou napíšu, ale pak to musíme změnit. Tak. Budeme teda potřebovat nějaký asi text, jakou budeme hledat tu lokaci, ne lokaci. Budeme to brát z konfigu, že budeme mít v konfigu napsáno tady název té lokace, co napíšeme sem, až budeme tu metodu volat, jo. Public void blm.
main.decode location a musíme tam napsat string. Kdyby někdo vždycky nevěděl, tak tady máme napsáno, že string to bude. Takže si tam napíšeme string spawn třeba. Tak. No a my v konfigu budeme mít napsáno spawn pomlčka x a tady bude číslo, jo? Potom spawn pomlčka y, další číslo, spawn pomlčka z a další číslo a spawn pomlčka svět, jo, a tady bude název světa, třeba svět se bude jmenovat, ne, aby nás to nemátlo, world se bude jmenovat, tak. Jo, takže takhle to budeme mít v konfigu například, ale když tady bude něco jiného napsaného, tak v konfigu budeme mít, nevím, když tady bude halina, tak tady bude halina, pomlčka x, jo, a zase v konfigu prostě takhle to bude. Takže je dobrý si to vždycky takhle třeba udělat, já většinou dělám nejdřív ten config, když dělám takovouhle věc, takže vytvoříme si config.iml, tohle si můžu skopírovat, hodíme to tam. A tak. Ano. Tak. Takže tohle tady nepotřebujeme. A ten config si zase otevřeme. Takže nejdřív musíme získat pozici x. Takže bude to typ int. O číslech jsme si říkali ve 21. tuším, nebo 25. díle. Teď nevím přesně. Jo, do různých typů, jakoby tady těch slov ukládáme různý ty čísla, char, nebo ať nás to nemáte, jo, tak nám bude stačit tady to int, tam můžeme uložit znaky, teď nevím do kolika až, do nějakých 256 milionů nebo nějak tak, takže int x rovná se getconfig.getInt, no a teď my tady použijeme tady to g, jo, místo toho potom použijeme někde jinde třeba to slovo spawn. Takže tam použijeme tady to g. Kdybychom si sem rovnou napsali spawn, tak nám to vždycky bude brát tu int spawn. Tady tohle to. A my potřebujeme, aby nám to bralo to, co si napíšeme sem, aby jsme tuhle tu metodu mohli používat na několik lokací. Jo, pak třeba ještě bude location. Lobby třeba, jo? Main.decode location lobby. Jo, a tam nám bude k ničemu vědět, že spawn z pozice x spawnu je 10. Tam budeme potřebovat pozici lobby. Takže getInt g plus x. Aha, jo, a tady je další věc, metoda getConfig nemá vlastně statickou, není statická, takže my si uděláme file configuration c rovná se getConfig. Jo, dobře, musíme to teda udělat jinak ještě. Public static main plugin. Musíme si umět takhle poradit. A použijeme main, ne plugin. .getconfig. Tak. Pak si ukážeme ještě jedno pravidlo. Ono je spousta pravidel pro tvoření takhle metod, který se nemusí dodržovat, ale pro přehlednost je dobrý je dodržovat.
Tak a teď, abych jenom nekecal, tak uděláme si i tady int y rovná se zase plugin.getconfig .getInt g a ještě ne plus, ale dáme si tam radši pomlčka a int z rovná se plugin.getconfig .getInt g plus pomlčka z. Tak. No a my ještě potřebujeme vědět, v jakém to bude světě. Ježiš, co se mi to tady udělalo, jo, to je tohle. Jo, aby jsme získali tady tohle, ale aby to nebylo typu string, ale typu world. Takže si budeme vědět, že to bude typ world, tak si rovnou vytvoříme world v rovná se bucket.getWorld world a string name, takže get ne plugin tečka get config tečka get string g plus pomlčka svět. Tak bylo by chybou, ačkat, bylo by chybou, kdyby jsme sem, říkám, že sem, napsali slovo g, protože to by nám vždycky dalo tady tohle, a kdyby tam bylo spawn, ale jak vidíme, tak svět spawnu, my chceme mít world, takže tam musíme dát tady tohle, to nám získá tady tuhle tu hodnotu, nebo jenom tady tohle, to musí se tam psát tady tyhle ty divné uvozovky. Tak, takže teď vidíme, že už máme všechno na to, aby jsme se vytvořili zástupce třídy location, l rovná se new location, první je svět, takže v, pak x, y, z, tak, a tady bude return l. Tak, máme hotovou metodu a teď to tady můžeme použít. Samozřejmě tohle je nám k ničemu, musíme si vytvořit location L rovná nebo location spawn importujeme a tady bude location lobby. Jo, a nesmíme si zapomenout to napsat do konfigu. Pak v návodech na tvorbu Minecraft minihru si ukážeme taky, jak si uděláme metodu na set location, že si tu lokaci nastavíme a napíše se nám to i do toho konfigu. Jo, takže teď musíme si tady udělat i lobby, pomlčka x, to bude třeba 56, lobby pomlčka y, třeba 45 a lobby pomlčka z bude 32. A lobby pomlčka svět bude třeba lobby. Tak tady jsem schválně napsal to world, aby se nám to nepletlo, bylo všechno jasný. Tak, no a teď to můžeme nějak ještě použít, takže si třeba zase vytvoříme nějakou metodu. Teleportovat. Tak a aby jsme věděli, koho teleportovat, tak třeba player p importujeme a p.teleport spawn hotovo a tady ještě bude jiný hráč player p musíme si to pojmenovat jinak než tady tohle a jinýho hráče p.teleport lobby. Tak, hotovo. Výborně. Ještě takový další zvláštní typ metody. Máme metodu, metodu boolean. A ta nám vždycky dává hodnotu buď true nebo false. Třeba si uděláme metodu public static void. Existuje file f,
Jo, tím si budeme ověřovat, jestli tady tenhle soubor existuje. Samozřejmě na to už existuje metoda, ale my si ještě ukážeme. A samozřejmě jsem to tady napsal špatně, protože jsem do toho kecal. Takže public static boolean samozřejmě. No a my si to teď buď můžeme rozepsat, takže if, složitě if.exists, ještě takhle ty závorky dělat, return true, else if.exists a tohle to return false. Ne, tady musí být, ne. Takhle. No a ještě v opačných případech return false. Tak, a nebo můžeme to udělat jednoduše, return f.exists. Tak, máme hotovo, protože tohle to je sama boolean, tak my můžeme vyhazovat tady tohle, snad to všichni chápou. Tady si třeba můžeme udělat if main.existuje new nebo file f si tady uděláme. File f rovná se new file. Nebo cesta k tomu plugins, plugin 1. soubor.txt if existuje f, protože to máme typu file tady, ty argumenty, tak nás to teleportuje. Tak, nebo je to teleportuje ty hráče, co napíšeme sem. Tak. Jo, a teď se ještě ukážeme, nebo řekneme, jaký je pravidlo pro tvoření těch tříd, nebo je to jenom metod. Je to jenom takový doporučení, ale je to pak mnohem přehlednější. Nebo řekneme si dvě pravidla. Prvním pravidlem je, že pokud můžete jednu metodu rozepsat do několika metod, tak to udělejte. Takový doporučení. Teď mě zrovna nenapadá žádný příklad. A nechci zase moc zdržovat, tak někde až třeba budu dělat nějaký plugin a uvidím, že to bude rozepsat, tak vás upozorním hned, že to je právě to pravidlo rozepisování. A pak je ještě pravidlo, které se týká těch modifikátorů přístupu. A to je, že pokud nepotřebujete, aby to bylo potřeba z jiných tříd, když si tady udělám nějakou metodu, public static void ggg, třeba to je jedna. Pak si tady udělám ještě 100 milionů dalších metod. Musíme to samozřejmě přejmenovat. A to jsem pojmenoval zase stejně. Budu tady mít hrozně metod. A teď, když tady budu potřebovat něco main tečka, tak mi tady vyjede hrozně metod. A já potřebuju třeba jenom tu metodu decode location, z těch všech metod ta ještě existuje, tak prostě si ty metody dám na private, abych je používal jenom v této třídě. A pokud si řeknu, ale já potřebuju vlastně tady tuhle tu metodu, tak si kdykoliv můžu změnit na public static třeba. Jo, ale když to může být private, tak to dělejte private. Tak. Private. Jo, a ještě chci říct, že private metody můžou být i statické. To je důležitá věc, to je zrovna pokud třeba používáme nějakou věc, která musí být statická, třeba tady to getconfig, nebo tady tohle to, když potřebuju, tak používám to jenom v této třídě, tak si to můžu změnit na private. A tady to nepotřebuju. Teď nevím, jestli jsem to všechno vysvětlil dobře. A když tak se mě můžete zeptat.
A co ještě si ukážeme přetěžování tříd. Proč mi to tady svítí? Tady tohle, to proč tady mám? Tak to Republic. Co jsem tady udělal? Aha, to je to navíc. Dobrý. A to je přetěžování metod. A to je, že já nemůžu používat stejný název metody se stejnými argumenty, ale mohu používat stejný název, ale s jinými argumenty. Jo, takže public static boolean existuje a tentokrát to udělám podle stringu. Stringl. Tak. Cože? Jo, return statement. Tak už jsem slyšel, že to zase nějak změnili. Jo, název metody máme stejný, ale máme jiné argumenty. Nebo můžeme používat i jiný počet argumentů. File F, string H. Jo, a taky to můžeme takhle mít. A pak si tady můžeme vybrat. Mám to statický, mám. Jo, takže main.existuje. A pokud ještě budu tam chtít nějak to slovo string použít, tak ho tam samozřejmě můžu použít. A ještě jsem chtěl něco říct, ale už zase nevím co. Jo, můžeme mít kolik chceme těch argumentů. Jo, tady můžeme mít ještě player. O, třeba. A musí se jmenovat jinak, nemůže být teď zase player H třeba. Protože H už máme tady jeden string, takže třeba U, můžeme mít i dva jakoby stejný typy argumentů, pak ještě boolean F, location R. Aha, já už tady mám jednou F, tak třeba dvojitý V, location R. Já nevím ještě. Třeba player interact event s. Jo, prostě může tam mít, co potřebuju, a pak to tady použiju. Pokud to tady nevyužiju, tak je zbytečný to pak mít tady. Když nevyužiju slovo string, tak ho můžu, tak je lepší ho prostě smazat. Tak. Takže to je tohle, pravidla jsme si řekli. Metody už doufám, že všichni budou umět. Pořád prostě jsou na to dotazy, jak se tohle to dělá. A pak nikdo neví, jak se ta metoda volá. To jsem vám ještě neřekl jak se tomu říká. Počkejte, já si vzpomenu. Jak se ty věci říká. Prostě, že to je. Public main m string f. Tak. A tady bude třeba string l. F rovná se l. A to je jedno, to si pak někdy řekne. Konstruktor se to jmenuje. Dobrý, já teď to nebudu řešit, teď se mi nechce přemýšlet. Takže o tom jsme si ještě neříkali, ale příště si o tom ještě asi říkat nebudeme. Příště si asi řekneme něco k výjimkám, to bude revoluční díl. Úplně vám změním pohled na pluginy. Takže já děkuji za zhlédnutí a budu se teda těšit příště. Ahoj.